Atrakce K2 Booster, 130 korun, Luna Park 300. Jízda není natočená úplně celá od začátku. Sice jede druhá polovina na druhou stranu. K2 Booster za 130 korun, provozovatel, jestli se nepletu, je Josef Přínska. Prostě Luna Park Křížkovi. A je to konec jízdy, konec zábavy. Zakupujte žetony na další super jízdy. Bohužel tady toho boosteru musím furt říkat, že je to drahý, tahle cena. Že je dražší než holandský booster na Matějský. To si nemůžu nechat dopustit. To je jediný mínus, asi tak tady toho boosteru, no. Prostě musí být nějaká ta kritika u Checker Miss TV na YouTubeku. Tak, prostě polaraj české grillové.